Pane Bartoníček, můžeme vás zde přijít? Jo, jo, prosím tě. Co si myslíte o té akci? Tak to, Tondo, já musím něco říct, tady tyhle dvě dívky mají názor, ale je kritický, ale doufám, že ho tam dáš, jo? A oni jsou hrozně šikovné, oni jsou z Valašska. Takže dívky, internet. Jo, děkuju. Co si myslíte o té akci? Řekněte, nebuďte zase tak kritické, jak ke mně jste byli. Ne, já jsem ráda, že se tady jako ty tradice importují i do Prahy, kde ty tradice nejsou, protože jako bez těch tradic člověk není nic, takže je to dobře, že se tady ty kořeny zpátky jako navrací k těm vykořeněným lidem. Ano, správně, správně. A co vám tady jako připadá blbý? No, tak jako jsou takový ostychaví ti lidi, no, prostě se toho jako bojí, že jo. Je málo vyhodilice. Lidi se bojí si vyhodit si z kopejtka, no, jak se má. Oni neumí. Ale to nemusí mít, to jenom člověk se musí jako poddat tomu rytmu, poslechnout si tu hudbu prostě a nechat se tím jako vést a to stačí úplně. A teď se podíváme, jak to holky roztočejí. Já jim podržím ty piva. Já mám si něco ukázat. Víte, tak který byl ten toho, to byl jo, to jsou od nás, to jsou od nás kluci. Ne, oni totiž valašské klobouky, holky jsou, tahle holka je z valašský klobouk a oni byli na Antonínku valaši. Tak já teďka ukazuju, jak jsem točil video Valašů na Antonínku, jak byli skvělí a ještě tady byli. Jo. Ještě tohle manželský pár. Kdy jsi tam byl na tom Antonínku? Mezi 14 dnů nebo tak. Tam byla nádherná primiční vše. Fantastické. To bylo kolem Horňácky? No, týden předtím nebo týden tak. Protože náš panář, jako z Ostrovské Lhoty, teďka je na Valašsku, jo? Vojta Rado. Pozdravuje. Jo, chceš se něco tam dozeptat? Chceš se zeptat, Radku? Děvčata, daleko zajímavější. Ale já se jen zeptám, jsme na různých místech, my se potkáváme na jedné straně republiky, na druhé straně republiky. A co teďka? To je ta Praha. Samozřejmě utěkám každou příležitost samozřejmě na Slovácko. Zítra zase odjíždím samozřejmě na Slovácko, abych tady nevydržel. A teďka jsme v Praze. A teďka vidíš to, ale vidíš tu atmosféru, prožíváš to. Tady to pěkné, na folklorním mailu je to super, jo. Ale stejně prostě musím utěkat na Slovácko. Všichni to známe. Samozřejmě, když slyším písničku ze Slovácka, nebo čuju písničku ze Slovácka, tak to je něco jiného, jo, ale je úplně fantastické, že tady máme velické trnečky, jo. Je úžasné, že tady máme holky z Blatnice pod svatým Antonínkem. A ano, vykořenění Pražáci, aspoň vidí, jaký je život tam, kde lidé ještě nejsou vykořeněni. Taky on je taky ze Slovácka. On není vůbec Pražák. My jsme vykořeněni, zakořeněni, ale my se zpátky zakořeníme do toho celého života. Ne, on je taky, on miluje samozřejmě taky Slovácko. Ale to je známý tanečník, víš to? Ne, tak, to je mistr. Slabé slovo vynikající, naprosto fantastický. Děkuji, pánové. Vzpomenu na vás v záběti, pánové. Ale ještě fotograf a další věci. Muž Boha Řemesel a hlavně majitel nádherné půdy, kde jsem ještě v životě nebyl. Jo? Kam půjdeme? Co bude tůra nebo co? Kam půjdeme? Nádhernou půdu, že a další my? A navíc takovou, kterou obdivuje spoustu žen, je to tak? A tam se koná ten opravdový folklor. Ano, přesně. A také člověk, který se učí na cymbál, což je klobouk dolů. Fantastické. Takže příští půda. Jo. Radko, by si zatancoval. Radko, by si zatancoval. Já to chci nahrát.